Renault Talisman nabízí velmi prostorný zavazadlový prostor o objemu 608 litrů. Zadní spojená sedadla lze rozložit do dvou částí, co zvyšuje objem a délku nákladu, který je možné přepravovat. Otvor pro lyže v zadním spojeném sedadle umožňuje přepravovat i dlouhé předměty. U některých verzí je možné výkos zavazadlového prostoru otevřít dálkově pomocí karty Renault, pomocí tlačítka na výku zavazadlového prostoru nebo pomocí funkce hands-free. Díky této funkci můžete výkos zavazadlového prostoru otevřít i tehdy, když máte plné ruce. Pokud u sebe máte kartu Renault a zapalování je vypnuté, proveďte nepřerušovaný pohyb zepředu dozadu v detekční oblasti.